den, milí přátelé. Dovolte mi, abych vás přivítala. Jsem tomu nesmírně ráda, že dnes je mým hostem můj velký kamarád a kolega, kterého nesmírně obdivuji. Již jen pro jeho krásný hlas, ale kdyby jen pro něj. On se věnuje krásné práci, ne úplně obvyklé. Věnuje totiž život našim velkým velikánům. Vdechuje jim život. Karlu IV., Janu Amosi, Komenskému, Tomáši Baťovi a mnoho dalším. Tak mi dovolte, abych dnes přivítala Alfreda Strejčka. Děkuji, Gáby, vážím si tvého pozvání a rád přiznávám, že hovor s tebou, na který se chystám a těšil jsem se, bude pro mě opravdu zajímavý a věřím, že i podnětný. Já jsem na samý začátek řekla o tvém krásném hlase. Málo kdo již dnes umí pracovat s hlasem, málo kdo z kolegů mladých herců, ale musím říct i, že z dob konzervatoře nejsem si úplně jistá, jestli i profesoři jsou ti, kteří umí správně naučit ty mladé adepty právě práci s hlasem. Já myslím, že jsou dobří profesoři, ale že méně a méně lidí se chce věnovat tomu, aby se naučilo vůbec dobře mluvit a aby si posadilo hlas. Ono to jistou dobu trvá, vyžaduje to denní práci, ale dá se to docílit. Tak ty se věnuješ této práci, ty máš dokonce kurzy rétoriky. Ano, kam mohou i nejenom profesionálové, kteří se věnují mluvenému projevu, ale i jiní lidé, kteří touží prostě potom zlepšit mluvní dovednosti, mluvit, je to pravda. Tak se jim věnuješ? Jsem vyzýván k této činnosti, je to činnost nesmírně radostná, už vůbec pro to poznání a pro ten fakt, že někdo se chce zlepšit. V něčem a v tomto, obvykle každý si myslí, no mluvám, já se dorozumím, co já potřebuju, se něco učit v tom oboru. Ale opak je pravdou, všichni se potřebujeme učit a člověk si teprve uvědomuje, jakou vlastníme řeč, co všechno se tou češtinou dá vyjádřit a na jaké úrovni. A lze, to víš, já bych si přála, aby si i našim divákům předal ta svoje krásná moudra, lze třeba jenom v krátkosti vypíchnout to možná nejjednodušší, co lze používat. Malý retorický kurz. Ano, takový malý retorický kurz. Kdybych teď provedl, no trošku se stydím, protože to, co bych teď přednášel se na vysoké škole, alespoň v mé mládí přednášelo 4 roky, a kdybych já vám to teď měl říci ve 3 minutách, byl bych hochštapler, což nejsem a nechci být. Ale několik zásad říci mohu. Především bychom měli mluvit pomaleji. Dnešní doba nás vede k takzvané, omlouvám se, je po ránu, vede ke klipovosti, to znamená k tomu rychle, telefonujte, faxujte, tohle potřebujeme. Ne. My bychom měli vědět, co říkáme, mluvit pomaleji a pak ještě velice důležitá zásada, umět mluvit do tečky. Ukončovat věty, nemluvit v dlouhých větách, jednak v souvětích bloudíme a pak kratší věty si můžeme vždy včas promyslet. Nebudeme překotní v tom. To je taková velice prostá, jednoduchá rada. A s tím posazením hlasu, já to teď předvádět nebudu, protože byste mě vypnuli. Ono je to neestetické, co bych teď udělal. Ale my bychom každý den ráno si měli nádherně zazývat. Ale nádherně na otevřená ústa a hlavně na hlas. Protože zívání v nás vyvolává a dopracováváme se v něm k tomu hlavovému tónu, který nám rozezvučuje ty rezonanční plochy. My jsme totiž stejné nástroje, my lidé se svým tělem, jako jsou housle, kytara, čela a jiné strunné nástroje. A toto jsou naše korpusy. Tady a hlava. A to všechno se dá rozeznít. A pak hlas, nikdo nemá hlas silnější nebo slabší, jak se říká.
ale ne každý dokáže rozeznít ty rezonanční plochy, konečně na nich zní kvalita houslí a kytar, ale i našeho hlasu, když dokážeme využít a rozeznít takzvaný prsní tón, hlavový tón, tak ten první cvik je to zívání. Omluvte se svým partnerům, se kterými se ráno probouzíte, a oni vám to jistě dovolí, a zazívejte si nahlas, nádherně nahlas, a uvidíte, že to bude mít později stopu na tom, že budete mít zvučnější hlas. Konec lekce retoriky pro tuto chvíli. Jak jednoduché to je. Prostě a jednoduše zívat. Já bych se ale přeci jenom ještě ke kurzu retoriky dostala, protože je mnoho lidí, já jsem třeba zdědila po Milanu Friedlovi, našem společném příteli, skripta, právě když on ještě učil na vysoké škole retoriku. A ty vycházíš sám ze sebe, ten tvůj kurz je zkušeností tvý během tvého života, anebo třeba vycházíš i z podnětu ostatních kolegů? Spojuji. Samozřejmě vycházím z kolegů, protože ctím všechny, kteří v tomto oboru kráčeli přede mnou. A tím nemyslím jenom kolegy, které jsme poznali, ale myslím i staré Řeky a Římany, kde to retorické umění bylo na nejvyšší možné úrovni. A trpím tím, že v současné době na pedagogických fakultách není retorika. Nevyučuje se. A je to veliká škoda a projevuje se to všude ve veřejném životě. Dokonce jsme v pořadu s duchovním zaměřením a musím říct, že jsem několikrát byl vyzván, abych dělal retorický kurz pro faráře. A vždy na začátku toho kurzu se farářům omlouvám a musím jim říct a říkám jim následující. Jsem věřící člověk, ale v kostele bývám v 90% při mších a církevních obřadech zklamán, protože se ke mně nedostává ta boží zvěst, to, z čeho bychom se měli radovat a čím bychom měli být hlavně naplněni při mši a při jakémkoliv náboženském obřadu. Bohužel disproporcí mluvních nedovedností farářů. Protože kostely byly stavěny na kazatelny a architekti dávných dob byli géniové, to víme. A dnes ty mikrofonky, špatná reprodukční zařízení, to přece nedonese boží slovo k srdci člověka. To je špatně. A tohle je třeba obor, na který se zapomíná. Takže když se s faráři má možnost takto potkat, tak je požádám, aby vystoupali na kazatelnu v každém kostele a žádný mikrofon, ale aby se pokusili naplnit prostor sebou, svým slovem, svým nadšením, no a tím, co přináší Boží slovo, tedy radostnou zvěstí. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. My když také spolu vystupujeme někdy v kostelích, tak ty velmi rád stoupáš právě na kazatelnu a cítíš se tam velmi dobře. Smím-li promluvit o možných, anebo já věřím, bivších životech, tak už několik lidí, které ctím, a nejenom pro to, co mi řekli, mě upozornilo na to, že jsem v některém z minulých životů, že jsem byl kazatelem. Takže tím musím říct, že když se octnu na kazatelně, takže se ocitám ve zvláštním prostoru, ve kterém jsem tak bytostně doma, že to ani neumím vypovědět. Je to zvláštní. A navíc ta možnost ne pohledu z vrchu, tady nejde o pohled z vrchu, tady jde pouze o pohled, který může ale zmapovat oči všech. Protože pohled do očí je další základní faktor komunikace a blízkosti člověka s člověkem. A ta kazatelna to umožňuje pohledem do kostela. Víš, takže tam dochází Boží slovo, já vím, že se cituje, ale zároveň by mělo být hodně směřováno faráři a všemi, kteří se Božího slova dotýkají,
lidem z očí do očí. Letos oslavujeme 400 let, si připomínáme Kralické Bible, toho posledního revidovaného šestidílného vydání, ale v jednom svazku. A zajímavá věc, o které se také málo mluví, že překlad Kralické Bible byl dělán pro říkání nahlas. Gáby sama rozeznáváš, je poezie, kterou oba milujeme, ale je poezie, jistý druh poezie, opravdu na čtení. A jak to slovo vypustíš té poezie, něco porušíš, nějaká vlákenka prasknou, nebo se to nedonese. A pak je druh poezie, který naopak potřebuje ten lidský hlas, tu poezii poslat dál. A Kralická Bible je přeložena tak, aby teprve lidský hlas umocnil to sdělení toho biblického textu. To je na tomto úžasné. Ty také mnoho textů z Bible vlastně používáš při svých vystoupeních? Snažím se. Stydím se trochu za to, jestli se vlastně nerouhám. Víš, je to takové, Božího slova si samozřejmě zásadně vážím, ale řeším problém, ten nebudeme řešit teď před případnými diváky, ale do jaké míry já ty texty, protože já se hrozně rád učím, já je umím z paměti, ale říkám si, jestli není ode mě drzé říkat Boží slovo z paměti. Víš, jestli přece jenom člověk nemá tu Bibli mít v ruce a nemá v pokoře citovat, i když to umím z paměti, než si takzvaně stoupnout a říct, jak jsme teď si na počátku, bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo byl Bůh. Jestli není lepší říct, na počátku bylo slovo. Víš? Prostě být služebníkem, nikdy se člověk nemůže stavět na tu Boží pozici. Mohu si dovolit dát ti dobrovzdání. Já si myslím, že je krásné, když Boží slovo říkáš přímo, i ze své paměti, ze své mysli, že ani nepotřebuješ k tomu tu knihu držet. Já si uvědomuji ten rozdíl, že když něco právě projde tak hluboce námi, že i vlastně to na dlouhé věky, na dlouhý čas zůstává v naší paměti, tak jsme tím zcela pohlceni. Je to naší součástí. A to slovo z tvých úst, obzvlášť Boží, zní krásně. No, já vím, ale to nebudeme možná, nepůjdeme do hloubky tohoto našeho interpretačního problému. Každopádně je podstatné, že to slovo ctíme a že víme, že vlastně víc nebylo přineseno. Tohoto slova se dotýkají potom další následníci a lidé, kteří se tímto slovem inspirují. Ale mým, kdybych to nazval, guruem je Jan Amos Komenský. A čtu-li Komenského, tak opět čtu vlastně věci Komenským napsané, ale inspirované Božím slovem. Což málo kdo zná, protože v dnešní době, troufám si říci, se tolik Komenský nečte, jak velmi věřícím byl, jak velmi se o Boží slovo opírá a jak velká moudrost je v jeho poselství. Když bychom ještě zůstali na chvilku u Bible, ty jsi vytvořil představení z takové kontroverzní části Bible, ze Šalamounovy Písně písní. Dovolím si říct kontroverzní, protože i v samotné části, než začne samotná píseň písní, se hovoří o tom, jak to tedy vlastně je, jak je to myšleno. Hovoří se o vztahu muže a ženy, a nebo Ježíše a církve, jak je to také. Ano. Jak to vnímáš ty, když jsi začal právě dělat píseň písní? Já si, jako obvykle v životě, si pomohu jedním citátem. A bude to citát z Karla IV., který říká, že základním přikázáním lidského života, když Karel IV. Rozebírá desatero, je přikázání lásky. A že přikázání lásky, teď už citát doslovný, je přikázání duchovní a je větší než všecka přikázání ostatní. Tedy přikázání lásky, přikázání duchovní je větší než všechno ostatní.
Čili odpovídám teď na tvoji otázku. Píseň písní je jeden z nejkrásnějších textů o lásce vůbec. To nejkrásnější upřímné vyznání muže i ženy, ať už si budeme do toho dosazovat, jak třeba Komenský dosazoval, že se jedná o církev, o Ježíše v případě tedy toho mužského partu a v případě ženského partu o církev, tedy o jejich vzájemné propojování, tak je to stále vyznání lásky. Víš, čili to tam patří. Já bych nepřemýšlel dál nad tím, jsou tam samozřejmě další atributy lásky, které jakoby nějakého puritána mohli trochu pohoršit tohle Bibli, ale to všechno k lásce patří. Láska není jenom ten nadzemský cit, ale láska je všechno. Všechno, co přibližuje lidi, i v tělesné podobě, všechno, to je láska. V té písně písní, ale je právě velmi citelná láska tělesná. Pojď, můj milý, vyjdeme na pole, přenocujeme v keří heny, časně z rána půjdeme do vinic, pohledíme, zda pučí vinná réva, zda její květ se rozvil, zda rozkvétly granátové stromy, tam tě zahrnula skání. Uráží tě to? Naopak. Mně taky naopak, čili tady není o čem povídat. Patří to do toho. Ale konečně Bible, jako tento soubor nejrůznějších textů svatých, ale i světských, to si ve starozákonním podání, to nejsou jenom takzvaně ty svaté texty. Já samozřejmě jako vyznavatel té nejvyšší autority, kterou je Ježíš, tak jsem služebníkem, kdybych to tak řekl, novozákonních textů a novozákonního. To jsou svaté texty. Ale opět jsou to texty jdoucí k tomu normálnímu, plnokrevnému životu. A pro mě zásadním textem životním, teď udělám vsuvku, bohužel, že jsem se k tomu textu nedostal dřív. Uchránilo by mě to od spousty životních omylů, kterých jsem se dopustil a chyb, je Ježíšovo kázání nahoře. Uh-huh. To je, v tom textu je skutečně, tam je řečeno vše. Od toho prostého vaše slovo budiš ano, ano, ne, ne. Co je nad to, je od zlého. Ty sám se nazýváš služebníkem, ale přesto si nelze povšimnout, v jakém stavu se nachází církev současná. A když tady hovoříme o tom fyzickém spojení muže a ženy, jak třeba se díváš na to, že v dnešní době, ale že vůbec třeba je dáno těm představeným, tedy těm kněžím, aby žili celý život v celibátu, jaké to má třeba v tvých očích, jaký to má v tvých očích smysl, když třeba potom tito lidé právě pomáhají svým slovem manželským vztahům, mileneckým dvojicím. Já, Gábi, tohle na to asi těžko budu odpovídat, to bych se pouštěl do nějakých svých hypotéz. Já za přirozený pokládám vztah muže a ženy. Ten vztah pokládám za svatý, doslova. A je-li potřeba, samozřejmě nevylučuju, kdo má tu sílu a proměnit onu největší sílu, kterou všichni dostávám, což je síla sexuální. A dokáže-li ji někdo proměnit, pak ještě v tu daleko větší sílu duchovní nebo sílu pomoci bližnímu, klobouk dolů, klaním se před tím. Ale já mám pocit po tom všem, co víme i co se děje v současné době, že většina lidí, i těch, kteří se vydají takzvaně tou kněžskou cestou, že tam zakopává a selhává a bojují s něčím, co je trošku proti přírodě. Takhle víc k tomu asi těžko řeknu. Jan Amos Komenský, jak si krásně přirovnal, je tvým guru. Myslím, že Jan Amos Komenský by byl překvapen k
tomuto slovnímu spojení. No, určitě, když by se dozvěděl obsah. Slovo, které se používá vzhledem k těm východním náboženstvím, kde má své uplatnění. Nebudu teda říkat guru, ale můj učitel. Ne, mně se to moc líbí. Ano. Jaké největší poselství vnímáš od Jana Amose pro sebe sama? Těch poselství je v tom je hodně. Opět, ale opět ber to tak, je to biblický text, dopracovávaný, ještě domýšlený a variovaný Janem Amosem Komenským. Kdybych měl říct jednu myšlenku, třeba, která mě teď napadá z toho díla, a těch myšlenek je tam 100 000, tak ta myšlenka by zněla, že všechno mezi lidmi a na světě se dá napravit pouze jemným teplem lásky, poněvadž jinak je to nemožno. Zní to dneska slovo láska, páska je využíváno, zneužíváno opět. A přitom je to právě jako slovo maminka, nejkrásnější slovo vůbec, které můžeme kdy vyslovit. Maminka, láska, konečně to se spojuje. Ale tohle, já nevěřím tady v to starozákonní, tady už se přikláním k tomu novému zákonu, že oko za oko, zub za zub, ale k tomu, co Ježíš říká, což pro mě je návod, jak proměnit svět k lepšímu, ale kdo je toho schopen, když Ježíš říká, slyšeli jste, že bylo řečeno oko za oko, zub za zub. Já však vám pravím, abyste se zlým nejednali, jako on s vámi. Slyšeli jste, že bylo řečeno, milovat ti budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám pravím, a teď přijde to nejpodstatnější, milujte své nepřátele a modlete se za ty, jež vás pronásledují. V těchto slovech vidím klíč k možnosti proměny světa, ale kdo je schopen tímto klíčem ten svět otevřít, kdo je sám schopen ho zachovat. Modlete se ke svým nepřátelům, modlete se za ty, kdo vás pronásledují. Protože oni jsou našimi největšími učiteli. Protože pokud jsme ochotní přistoupit a podívat se na to, proč se setkáváme s touto školou, s touto lekcí, tak najednou jsme, pokud zvládneme to odpuštění, schopni uvěřit tomu, že to pro nás bylo toto setkání to nejdůležitější. Ať už z jakýhokoliv důvodu. Jistě, no. Protože ty msty a to ty mě, já tobě, já ctím nesmírně filozofa Erazima Koháka. To je další můj učitel svým dílem. A v jedné besedě právě také šlo o nějaký konflikt, jakože se musí udeřit na Irák, že je nutno, aby tam Amerika vtrhla. A tehdy profesor Kohák říkal, co to je oko za oko, zub za zub. Ty mě ránu, já tobě ránu, ty mě ránu, já tobě ránu. Jenomže ty rány se jednak zvětšují a hlavní otázka je, ale co pak? Kde tohle má skončit, tak kdo to ukončí? Čili ne, je skutečně nutno učit se tomuto, alespoň já si myslím, já jsem idealista samozřejmě založením a já věřím v tyto hodnoty. A ještě musím říct jednu pro mě fascinující větu a odpověď, když Solženicin přijel z toho nuceného exilu v Americe po roce 89, tak na letišti se ho jeden novinář zeptal, pane Solženicine, prožil jste gulag, strávil jste hrozný roky v Sovětském svazu, pak jste byl v Americe. Čili máte přehled, co by potřeboval současný svět.
A Solženicyn odpověděl, pokleknout, modlit se a zmenšit osobní spotřebu. Teď to je odpověď. O tom by se dali napsat knihy na odpověď na tuto otázku potřeba současného světa. On odpoví, ale v tom je všechno. V tom je všechno. Čili pokora, uvědomit si naši polohu nebo nás v tomto světě, ve všech souvislostech toho vyššího světa nad námi a zmenšit osobní spotřebu. Štěstí života není v tom, že budou ještě naplněnější obchodní centra. A že jich je? A že jich je a budeme mít, já nevím co, nebudu snídat tohle, ale můžu snídat už kaviár, nemůžu snídat. V tom přece ale není každý, v tom není štěstí. Kdybych si mohl přát, já to neumím tak dobře vyjádřit, já myslím, že bychom se nemuseli mít vůbec lépe, ale my bychom se měli mít hlouběji. Hlouběji, aby to nešlo po povrchu, ale prostě poznávat hlubiny, kde teprve jsou ty poklady. A kudy cesta k té hloubce? No, cesta k té hloubce, když to vemu Gabi z naší profese, děláme oba totéž a snažíme se oba o totéž. Tady se nemusíme vzájemně přesvědčovat. Ty znáš mě, ale já znám taky tebe. Tak víš, že třeba v naší profesi je třeba to už nabízet exkurze pomocí textů, které člověk zvolí, pomocí lidí, kterým důvěřujeme, o kterých víme, že to jejich myšlení a jejich ponor je blízký a že ten by mohl napomoci, co dělá tvé léčivé divadlo. Zveš si takové lidi a z jejich textů děláš pořady. A já vybírám Komenského, tibetskou knihu mrtvých, no, jmenoval bych, já mám 35 pořadů. A z toho těch duchovních je, opravdu duchovních je 25. To všecko se snažím prostě do toho, do všeho dávat, protože mám pocit, že to je ta podaná ruka, co víc můžeme udělat. Já si dovolím, Frede, se tě zeptat, kolik hodin máš ve své paměti uloženo se svými pořady? No, mám těch textů hodně, ale aby to nevypadalo, že se vytahuju se svou pamětí, já tu civilní paměť mám stejně špatnou, jako má většina lidí. To znamená, že hledám klíče a doklady a kde jsem zaparkoval auto. Ale fakt je, to je tak, že já si vybírám texty, které se chci naučit. A já na to mám takový recept. Já jsem člověk, který vstává brzo, teda vstává, budí se brzo. Ale jsem šťastný, že já se budím kolem 5:30, 6 hodiny a já pokud někam nemusím zrovna ráno, tak ty 2 hodiny každý den se učím, každý den. Ale ne jako povinnost, jako radost, že si radost do sebe mohu, už se jdu učit. Mohu vybrat nějaké texty, mohu se jimi probírat a udělat si radost. A tuto radost se pak pokouším předávat dál. Ale abych teď, já mluvím stále já dělám tohle, tak ono, já jsem... To dnešní povídání je o tobě. No já vím, ale já jsem velký ctitel, nebo mám pocit, že největší umění, ještě větší než to naše, omlouvám se, ale je umění hudební, protože na počátku bylo slovo, ale já mám pocit, že stejně na počátku byla hudba. Mm-hmm. Že to, co nazýváme slovem, byl tón nebo vibrace, ale v podstatě hudba. Já hudbu, protože víme, jsi zrovna tak přecitlivěla na hudbu jako já, někdy stačí jeden akord. Víš, a člověk se rozechvěří, to znáš. A my tím slovem někdy, my děláme hodinu, mluvíme a člověk si říká, rozechvěl jsem vůbec někoho. Ale někdy jediný akord na klavíru nebo na kytaře, tohle umí. A tohle umí můj hlavní spolupartner Štěpán Rak. Vy se Štěpánem hodně spolupracujete, spolu vystupujete, také jste spolu projeli celý svět právě s Janem Amosem Komenským. To byl nebývalý úspěch
v takto duchovním vystoupení, jaký jste získali po celém světě. Skoro 25 let, už to bude. A stále jezdíme a o Komenského je zájem. To je úžasné, to je úžasné. Já jsem se to naučil v 7 jazycích. Opět se trošičku stydím za ty jazyky, jako kladu si otázku právě jako s tím božím textem, mám-li právo říkat boží text z paměti, protože ty jazyky logicky neumím dokonale, ale mě inspiroval svatý otec, který z toho ochozu svatopetrského chrámu v Římě oslovuje těch 75 národů v jejich jazycích. A tak jsem si říkal, že je vlastně příjemno, když lidé slyší svůj jazyk. Takže na začátku Komenského vždy přejedu v 7 jazycích jednu Komenského myšlenku, abych upozornil na to, samozřejmě i v češtině, abych upozornil na to, že jsem český herec. No a pak už to říkám v jazyku té země a na závěr opět pořadu o Komenském, opět promluvím i česky. Abych se podepsal jako Čech, protože jsem pyšný, že mohu prezentovat krajana geniálního, že se mohu hlásit k češství a moravanství a ke Slezsku, abych jmenoval země koruny české. Tak to je, tak to Karel IV. Stanovil a tohle bychom měli vědět. Proto mám problém, neužívám slovo Česko, teď možná někoho malinko pohněvám, že už se to vyžilo, já to slovo nemám rád, to slovo Česko. Já dokonce dělám v Českém rozhlase pořad, který se jmenuje Dobré ráno Česko. A já jsem to ještě nikdy nevyslovil. Já vždycky říkám, milí posluchači, vítám vás v pořadu Dobré ráno. Já to Česko totiž, ono tam chybí, ta Morava a to Slezsko. Tak jak bys to vymyslel? Víš, aby to, no, já nemám na to sám nápad, uh-huh. Čili se do toho nepouštím, tak jako vynechávám to, co pokládám za nedostatečné vyjádření mé národní příslušnosti. Ostatně já jsem napůl Moravan a napůl Čech, tatínek Moravák, babička, Moravačka od Vsetína. No a já jsem se narodil tady a maminka od Kutné Hory. Čili já ctím toto propojení naše státní a Slezsko miluju, Slezané. Jistě tam taky jezdíš, ale Opava, Krnov. Tam jezdím pořád. Tam je osvícený kraj. To je osvícený kraj. Hlučí, no prostě, Kravaře, všecko tam. Čili teď vyznáváme hold, ale zcela upřímně. Prostě tomu celému spojení těchto třech národů. Tak dobře, Frede, ale ty teď v neděli vysíláš v Dobrém ránu, a takže by si to měl trochu tedy poopravit ku radosti své vlastní. A vlastně by to mělo být Dobré ráno. Češi, Moravané a Slezané. Ano. Ano. Vidíš, to je dobrý nápad, to jsem ještě nepoužil. To je pravda, ale měl bych. Jsou to země koruny české, konečně i znak. Státní to respektuje, ale nerespektuje to ten název. To Česko je. Česko. Nechme Česko Českem, hlavně, že se cítíme všichni Slezany, Moravany i Čechy. Já se tak cítím. Zmínil jsi Karla IV., to je další velikán, o kterém máš své představení. Ano, no to je. To je muž, který věděl a bylo mu žehnáno, protože ušel během svého života tolika pokusům těch jeho odpůrců ho zavraždit, otrávit, jak už to bývalo v té době. Zázračným způsobem úplně tomu unikal. Neušel bohužel jednomu vážnému zranění, které tajil skoro celý život a které objevil, nevím, jestli to posluchači a diváci vědí, až náš antropologický tým v 70. a 80. a 90. letech minulého a tohoto století, po roce 2000,
vyšla knížka, která se jmenuje Slavné české lebky. Pod ní je podepsán vynikající odborník a skvělý člověk, pan docent Jiří Ramba, náš nejvýznamnější obličejový chirurg, který spolu se svými kolegy vydedukoval a zjistil neuvěřitelnou věc, že když bylo Karlu IV. 34 let, tak se tajně, inkognito, v Brnění zúčastnil rytířského klání, no v podstatě rytířského souboje, a byl při něm tak vážně zraněn, a protože byl varován svým přítelem, tehdejším papežem Klimentem VI., že nesmí riskovat jako významný evropský vladař svůj život, tak on se za to styděl, co se mu stalo, tak zapřísáhl pod trestem mlčení všechny ty, kteří viděli, že tento velký český král málem zemřel, že mu byla uražena čelist a zamožděna páteř, že ochrnul. Tak pak nastalo období, kdy tajně byl převezen do Čech, pod trestem smrti zapřísáhl své kronikáře a všechny blízké, že o tomto se nesmí zmínit, tak taky zmínku nenajdeme v žádném historickém materiálu. Nevím, jestli z tebe bude mít Karel IV. radost. Co přitom sformovalo, no, víš, ono všechno v lidském životě je vyváženo. Všechno. A jemu se dostalo po tomto zranění takové životní moudrosti a takového rozhledu a řekl bych, nebojím se použít slova, až božího vhledu do situací, do lidí, že to byla alespoň částečná, nebo jestli úplná, neumím to posoudit, satisfakce za to velké zranění. No a antropologové to našli podle úderů na hlavě. A pak zjistili, pak šli po těch místech podle kronik, kde se Karel pohyboval, a opravdu zjistili zápis, představ si, v severní Itálii, v kronice nějakého malého městečka, že tam se 6. října 1350 konal jakýsi souboj, při kterém byl těžce zraněn neznámý rytíř, který pak byl svou družinou odvezen někam. A není tam samozřejmě napsáno, nikdo nevěděl, kdo to je, ale pod tím Brněním byl Karel IV. Víš, tak takhle se to propojilo. A to celé objasnění toho, co se stalo, vydala až tato knížka, která se jmenuje Slavné české lebky. A to, čte se to jako detektivka. Mimo jiné je tam studie antropologická dalšího velikého Čecha, Bedřicha Smetany. No. Tolik moudrostí bychom mohli znát, kdybychom jenom více studovali, více hledali. Když mluvíš o Karlu IV., tak s ním je spojováno velmi mnoho mystérií. Ať už je to jakési podobenství s Izraelí, ať už je to jeho velká obliba vlastně ve shromažďování ostatků. Vůbec celý Karlštejn je spojován s velkou hloubkou. Myslím si, že je tam ještě mnoho tajemství, která ani nebyla tak a jako je to dobře. Vynesena. Ty jsi dobře položila otázku, jestli by měl Karel IV. Radost, když teď zjevujeme to zranění, které se snažil utajit. Já si osobně myslím, že řada tajemství by měla zůstat utajena. Já už tady teď vycházím z toho veřejně přístupného materiálu, čili abych to teď tajil, by nebylo dobré, ale máš pravdu, Gábino, tam těch věcí kolem toho Karla je veliká spousta. Jednak Karel IV. Věřil astrologům, numerologům na slovo a nechal si vypočítávat, kdy, a pak to dodržel, by měl založit Karlštejn. Tam byl vyloženě posvátným a astrologicky posvěceným rokem, rok 1348, kdy teda byla založena Pražská univerzita Karlštejn a Nové město Pražské. A tady se teď dotýkám toho, co jsi zmínila správně. Jeruzalém, on to Nové město Pražské Karel koncipoval jako druhý Jeruzalém, jako druhé duchovní centrum celého světa.
a Emauzi jako ten jeruzalemský chrám. Víš, když říkám Emauzi, tak stále také nevěřím na náhody, ale stále přemítám o tom nešťastném americkém bombardování Prahy. V roce 45, kdy si údajně Američané spletli Prahu a Drážďany. Při dokonalé technice už tehdy i navigace. Víš, já to nejsem schopen pochopit, tento omyl, a proč byl právě zbourán tou bombou americkou, nebo spojeneckou, to byly Američané a Britové, proč byl zbourán ten chrám, náš jeruzalémský, tedy ty Emaus, proč bomba spadla zrovna na to? Nevím, neumím na to odpovědět, ale nevěřím v náhody, a hledám souvislost. Vůbec si nemyslím, že by nám to chtěli vybombardovat. Ale jednak, jak mohlo dojít k této mýlce Drážďana Prahy? A proč zrovna na ty Emauzy spadla bomba? Právě jako na staroměstskou radnici. Tak to hluboké věci se určitě nedějí náhodou. No, ale to jistě už vysvětlovalo, nebo vysvětluje spousta lidí. Já ta vysvětlení osobně neznám. No tak, takže Karel samozřejmě. A jeho, kdybych měl říct několik jeho moralit, já jsem hledal to, že když dělám pořad, tak nechci jít v nějakých stopách, kterými šel už někdo přede mnou. Běžně se z Karla dělá Víta Karolí, tedy ten životopis, který on sám napsal, je úžasný, ale já jsem říkal, to už přede mnou interpretovalo tolik lidí a skvělých kolegů, že tou cestou nepůjdu, a tak jsem začal hledat v archivech a našel jsem třeba jeho morality. Morality, které do té doby nebyly známé, a mezi těmi moralitami třeba je poslušnost z lásky je pevnější nežli poslušnost z nadvlády a strachu. Zdravé lidské tělo je velké bohatství. A dobrá mysl zračí naší vnitřní spokojenost a naplnění. Víš, ale toto jsou morality, které právě už vznikly po tom zranění. Karla IV. Zdravé lidské tělo, když on neměl zdravé lidské tělo. On žil do zbytku života od svých 34 let ve velkých bolestech s vychýlenou hlavou. Dokonce se dopouštěl takových zvláštních, až řekl bych, dětinských věcí, kdy malíře, nebyli fotografové, kteří ho zachycovali, tak kontrolovali jejich výtvory, aby ho nedělali, protože on působil s tou sehnutou hlavou a tak dále. Tak všichni malíři ho museli udělat jaksi rovného, aby byl na stejné výši s ostatními lidmi, kteří byli na obrazu zachyceni, pouze na jednom obraze při korunovaci na římského císaře. Jeden obraz neuhlídal a tam je vidět opravdu tak, jak byl, tedy sehnutý, předkloněný, vychýlená hlava, a ostatní byli jako větší. Chraň Bůh, že bych to kladl Karlu IV. Za vinu. Já ho, to je další prostě osobnost výjimečná, ke které bychom se měli stále obracet v jeho poučení, v jeho záběru, v jeho poselství, které nám posílá, učit se od něj. To byl skutečně největší Čech. Ty jsi zmínil, že Karel IV. Jakožto největší Čech velmi používal znalosti astrologů a znalosti skutečností, na které se teď díváme trochu skrz prsty, které až tak nepoužíváme, když o někom řekne, že je astrolog nebo že se věnuje věcem mezi nebem a zemí, tak si tak jako většina národa říká, přeci jenom věda je věda. A jestli možná i to není takové to trošku
to kouzlo, to mysterium. Ty přeci spolupracuješ se Štěpánem Rakem, který se věnuje numerologii, tak něco na tom asi bude. No, já nechci posuzovat, já každopádně vím, že astrologie je, numerologie je. A odpovím slovy Paula Brandna, to byl samozřejmě taky veliká duchovní osobnost, která je mi blízká, protože on začal se skepsí. To nebylo, že by Brandn řekl, ano, tady jsou astrologie a tohle. On, když se dozvěděl v první polovině minulého století, tedy o těch takzvaných zázracích v Indii a o tom, tak říkal hloupost, odporuje mému vědeckému a kritickému, není možné. A on tam jel jako novinář a teprve se o tom přesvědčoval, čili dospěl k tomu svým poznáním, kdy pak řekl, ale Brandn říká o astrologii, úžasnou věc, říká, ptáte se mě, jestli je astrologie a jestli platí astrologie a mají hvězdy vliv na osudy lidí. Ano, je astrologie a mají vliv. Ale jsou u nás bohužel v 99% špatní astrologové. Jsou to lidé, kteří se stylizují do těch takzvaných věd, stylizují se do toho, že ty věty znají, ale na 10 špatných odpovědí a předpovědí je jedna náhodně správná. On vymezuje, a je to pravda, já taky jsem trošku poznal takzvaně náš duchovní svět. Je v něm mnoho osobností, ale v tom světě, a nebojím se to říct, je také mnoho podvodníků. Víš, ono nastylizovat se do toho takzvaného duchovna a říct, ano, já vím, já jsem duchovní člověk, já mám věmy a tak dále. Ta stylizace je velice snadná. Ale aby skutečně člověk tímto políben byl a znal, a my oba známe ty pravé lidi a tak dále, ale jejich menšina. Ale tak už to bývá samozřejmě ve všem. Nevím, jestli mi dáváš za pravdu, či ne, ale duchovní svět se dá velice snadno zneužívat. Bohužel, jako každá hodnota. Určitě. Ale od toho máme dar moudrosti. Právě ten rozdíl mezi zvířaty a námi je dar moudrosti. I dar srdce, abychom dokázali rozpoznat sami za sebe, jestli přijímáme moudrost člověka moudrého, hlubokého. To samozřejmě vyžaduje, že také bereme zodpovědnost sami za sebe. Ne, že to své, tu svou bolest, to svoje trápení předáváme do rukou někoho jiného. Ale že jsme stále zodpovědní za svůj vlastní život. Já musím vrátit, promiň, ještě mi v hlavě jenom utkyla, když se ptala na Štěpána a já jsem začal pochybovat o astrologích, abych teď neřadil Štěpána mezi podvodníky. To by asi koukalo. To by mě, ne. Štěpán se tímto vším, Štěpán to totiž zdědil od svého profesora, Štěpána Urbana, vynikajícího kytaristy a pedagoga. A Štěpán Rak, který zdědil po něm tyto schopnosti a tuto touhu dobírat se pravdy prostřednictvím astrologie a numerologie. A Štěpánovi předpovědi často, neříkám všechny, nikdo není Bůh, ale často jsou neuvěřitelně přesné a pravdivé. Někdy bohužel, protože to, jak předpověděl třeba Fukushimu tu tragédii, když Štěpán chodil před koncertem a říkal, něco se stane tady, ta čísla a tak dále, hrozí někde nějaký výbuch a přišla Fukushima, což nemohl tušit, čili ne. Já Štěpána ctím, aby to nebylo, že to je. Ale Štěpán je jeden z těch, kteří opravdu jsou na cestě tedy toho opravdového poznání zákonitostí těchto věcí.
Já miluji tvé představení Tulák po hvězdách. To je jedno z mých nejoblíbenějších. A tam je velká hloubka. Je. To je Jack London. To je zase úplně jiný pohled na duchovno, jako by z jiného směru. Ale je to drama, to je moje mimo jiné nejmilejší knížka mého života, Tulák po hvězdách. A vždy mi to souzní s řadou věcí, kdy se říká, že ideálně by člověk měl stále chodit nohama po zemi, po pevné, ale hlavu mít v oblacích. A to je Daryl Standing, ale to je především Jack London v Tuláku po hvězdách. To je nádhera. Pan Delfler, u kterého teď to představení také hraje, že v Brně, v brněnském divadle. No, jsem nesmírně potěšen. František Delfler, jméno jistě známe, především stoulek s českou minulostí, z brněnského rozhlasu, ale i z jiných jeho hereckých a režisérských aktivit, nám nabídl, abychom pod hlavičkou divadla U stolu, což je divadlo, které hraje pod centrem experimentálního divadla v Brně v prostoru divadla Na provázku. Ta divadla jsou propojena tam na Zelném trhu. Nám nabídl, abychom Tuláka hráli teda v jeho divadle, což je úžasný sklepní prostor. Moc bych ti přál, aby si tam taky zahrála. Úžasný sklepní prostor. Tak jsme měli v Brně premiéru, už i první reprízu, je o tom mimořádný zájem. Dokonce i kritiky přišly velice dobré na toto představení. Tak to je další, opět to děláme se Štěpánem ve dvojici, tak to je další velký dotek. Já myslím, že toto představení je výjimečné v mém pohledu na tvé herectví, na tvá představení v tom, že tam hraješ tak nějak úplně jinak. Tam jako kdyby, ty samozřejmě máš mnohá představení, kde ono se ani nedá říct, dá se vlastně říct, že to jsou představení. Ty přeci jenom vytváříš úplně jiný divadelní tvar. Je to, jsme herci, oba, tak víme. Já nejvíce tíhnu k tomu, co dělám, že se spojím s muzikanty, s muzikantem, Štěpánem, ale já těch partnerů mám teda třeba v ansámblech víc, musel bych mít Janáčkovou kvarteto, soubor Chajre Josefa Krčka, muziku bohemiku Pepíka Krčka, Hradišťan Jirky Pavlici. Těch ansámblů, s kterými dělám pravidelně, je hodně. Tak jsem zafixován. Ale když jsem vycházel Jamu, Gabino, tak jsem vyšel v komické roli, jsem absolvoval, v roli vlastně Voskovce z Nebe na zemi. Tu dvojici jsme hráli právě s Františkem Derflerem. František hrál teda jakoby Vericha, já Voskovce jako komik. Pak můj typ a můj zjev a hlas, jak si říkala, mě přece jenom dovedl k tomu jako váženému, že budu něco takhle pronášet. To já dělám nejradši. Ale to víš, to herectví ve mně je. A tuhle roli mi nabídla před mnoha lety Dagmar Sedláčková. Znala jsi se s Dášou Sedláčkovou? To byla taky celoživotní partnerka jevištní Milana Frýdla. Spolu dělali divadlo, hudby, ale i v Liře. Vynikající dáma, přednašečka, skvělý člověk. A ta jednoho dne ke mně přišla a říkala: Frede, já ti chci nabídnout. Já mám ráda tuhle knížku a nechtěl bych si udělat postavu, jak když jsem si to přečel. Já jsem říkal, no já to znám, ale to nejsem, já tomu rozumím, ty figuře, ale to je. Tak, no a teď se mnou začala pracovat na tom velice tvrdě. My jsme se dostávali i jako do střetu, protože ona mě nutila najednou oprostit to tak, jak mě lidi znají. Kultivovaný, zlatoustý Fred, jak říkají, že říká nějaké věci takhle. No, a on říká, pryč s tím, to ne, to je zavřený člověk, zabil kvůli ženský profesora a tohle. Tak ti mě honila takhle
A nakonec vzniklo představení, které bylo vlastně literárním pásmem, kde já jsem jisté úryvky z toho hrál a jinak se tam četlo k tomu doprovodné texty. No a pak Dáša jednoho dne opustila tento pozemský svět. Ne, to není teď na povídání, ale ještě k tomu, k té Dáše bych mohl povídat hodně zajímavých věcí. To byl úžasný člověk, Dáša Sedláčková. Taky byla známá z filmů, tak těch po roce 1948 hrála v Malostranských povídkách. Ještě jako mladá, krásná, ale ona byla krásná celý život. No a Dáša zemřela a teď co s tím? Tak jsem to nechal nějakou dobu uležet a pak jsem říkal, co kdybych z toho už udělal, vyndám ty texty nějaký literární, nebo si je dám a udělám z toho monolog. Divadlo jednoho herce. Ale byla tam ta Štěpánova muzika a jednak ta muzika je tam potřeba. Navíc jsme se Štěpánem na sebe zvyklí, my se vzájemně umíme poslouchat. A víš, co to je? Máš spoustu vynikajících muzikantů, kteří si ale v literárním pořadu takzvaně odehrají skvěle svůj part. No a ty pak přednášíš a oni si třeba listují, což nemám rád tedy, protože si říkám, to je dohromady to, jako když ten muzikant hraje, tak já taky nedělám. Jo, ale tak prostě poslouchám, to je součást. No a Štěpán umí poslouchat, víš, Štěpán je partner. Takže v tu chvíli to představení má, já jsem, když jsem dělal anonci, když mě Franta poprosil k tomu napsat, tak jsem napsal tedy monolog Divadlo jednoho herce, který svojí virtuózní kytarou komentuje Štěpán Rak. Mm-hmm. Komentuje na tu kytaru, to opravdu komentuje. Ano, to je hezký. Víš, čili to z toho vzniklo, čili to neruší jako divadelně a zároveň to, on si neodehraje svoji skladbu, on mě poslouchá. No, kdyby jenom poslouchá, on to povznáš. No jistě, no, on, pochopitelně. Vy se vlastně vzájemně no, jistě, nesete proto k výšinám a zároveň k srdcím diváků. Čili on je to i dialog. Ano, já to znám, já jsem se takhle velmi spojila s mladou Kares, kterou ty taky znáš, no, a jistě, které hraješ. Jistě. A vlastně ty jsi mi velkým učitelem. Práce tvá a i Milana, to, že jsem mnoho let mohla s vámi spolupracovat, tak i do mě jste vtiskli jakýsi tvar, který může žít úplně jiným způsobem. A to je právě ta spolupráce slova a hudby. A je opravdu velikánský rozdíl, když se potkáte s takovýmto partnerem, který, no, jak jsi teď ví, krásně je, řekl, to komentuje to ví, že představení to je hudbou. Ale přeci jenom ten Tulák po hvězdách, on má velikánskou hloubku, to je... Já jsem během představení plakala, chvěla se, odcházela jsem se zimnicí. Proč si myslíš, že je o Tuláku po hvězdách dobré hrát? Co je tam pro tebe to největší poselství? Víš, Gabi, to je o síle a vůli člověka. Opět se obrním jednou citací, ale úžasnou, která říká, lidem nescházejí síly, ale lidem chybí vůle, pevná vůle. Je podklad pro to, aby se svět pohnul i člověk dál. A v té pevné vůli je denně zívat nález. Chceme-li si posadit hlas, ale zívat hezky přes noc. V té pevné vůli je denně 3 minuty se rozmluvit. V té pevné vůli je, já to uvádím jako příklad, já jsem měl, když mě před mnoha lety, mnoha desetiletí, mi bylo 35, tak jsem nosil brýle, měl jsem dioptrii a půl a potkal jsem jogína a ten jogín mi řekl, proč nosíš brýle. Jsem říkal, no nevidím, už mi neostří moje profese, texty na obrazovku. A on mi říkal, že to stačí rozcvičit, vem prst, ukazováček, zaostři prst, nepohni hlavou a přeostři na pozadí. Pozadí zase přeostři na prst, takhle. 3 minuty denně. Já jsem přeostřoval a říkal mi, zrak odchází pouze to, že si lidé neuvědomují nebo nejsou upozorněni, že i svaly kolem očí jsou svalovou skupinou, která se necvičí a ta atrofuje.
Takže já v 35, ale říkám to pouze k té vůli. On mě říkal, musíš vydržet 3 měsíce, denně 3 minuty. Vydržel jsem. Odložil jsem brýle, mám je schované, mohu je ukázat. A já od té doby vidím, a kdykoliv se mi zrak začne při dlouhém čtení nebo natáčení drobně rozostřovat, tak opět zdvihnu ukazováček, prst pozadí, přeostřuji, svalová skupina. Být schopen, a to je, začali jsme rétorikou, to je i ta schopnost naučit se dobře mluvit, vyslovovat denně 3 až 5 minut, jak jsem říkal, mluvit pomalu, tak nahlas si cokoliv číst, já to přeháním teď záměrně, ale právě dělat to takhle. Nebojte se, nikomu to nezůstane, že by pak mluvil nepřirozeně a takhle by nikdo tak nebude vyslovovat. Ale oblomí se vám jazyk a opět svalová skupina kolem úst a vy budete dobře srozumitelně mluvit. Je to v drobných věcech. Jenom vydržet. Pevná vůle. Pevná vůle. Ty teď říkáš, já nebudu prozrazovat tvůj věk. Já třeba většinou, když jsem tady s ženami, s kamarádkami, třeba s paní docetkou Miluškou Kubíčkovou, která bude příští rok 90 let, tak tam jsem to prostě musela říct. Úžasná, úžasná. Protože je úžasná. Ty máš ještě mnoho a mnoho času. Ano, no, je mi teprve 72, takže všechno mám před sebou. Ale já si myslím, že jo, já prostě duši mám skutečně mladou, odpusťte mi to. Duši mám mladou a těch plánů v hlavě, co mám, co bych chtěl, ještě čeho se dotknout ve své profesi a kde bych mohl být případně nápomocen v tom, dát lidem naději v tom, že ta mluva se dá vylepšit, že se dá posadit hlas do zvučnosti a tak dále, tak těch plánů mám ještě. Ty jsi zmínil, že teď se cítíš nejšťastnější a ano. Nejnaplněnější pracovně. Ano, ano, cítím. A to štěstí začalo 60. Protože jsem si uvědomil, samozřejmě musí být člověk relativně zdrav a já jsem tak napůl. Ale jelikož jsem už poznal i nemoc a vlastně velice vážnou a těžkou, jak v sobě, tak vlastně ve svém nejbližším okolí, že stále zápolím s takovými pokusy té nějaké nemoci se mně zmocnit, tak si uvědomuju jednak za prvé hodnotu času. Největší majetek, co máme, je čas. Teď. A raduju se, když ten čas vlastně pokračuje, pokračuje navíc v mé milované profesi. A v práci, kterou mám možnost dělat a chci dělat. A vždycky si říkám, že kdyby to představení nebo ten rozhovor, který s tebou vedu, byl rozhovorem nebo představením posledním, tak chci, abych si ho užil. Takže já si každé práce a čehokoliv nesmírně užívám a vážím. To není nostalgie nebo smutek, ono to přestane, já se... Nechtěl bych, aby to přestalo, ale chci, abych to, co ze sebe vydám právě v této době, jo, aby to mělo smysl, aby to nebyla s prominutím blbost, co člověk říká, co, tak abych přinášel věci, které někomu, protože víme, že největší štěstí, teď se nebudu obrňovat citátem, ale já to vím, je prostě bližnímu přinést radost nebo poznání. Co je větší štěstí, když to je i v rodině, když to je totéž k dětem. Pomoci jim do života, přinést jim poznání, ale taky radost. Naznačit cestu. Takže to chci dělat a to si teď daleko víc uvědomuju a užívám, než jsem si to kdy v životě užíval. Proto říkám, že teď žiju naplněný šťastný život a díky Bohu je zatím zájem o moji práci v namlouvání dokumentů, v zájmu o vystoupení, která máme. Víš, tak rozhlas dělám nesmírně rád, to povídání s lidmi v těch nedělních ránech, živé vysílání. Žiju teď, na všechno se stěžuje, člověk říká, za nic to nestojí, ale já teď po této pracovní stránce žiju nesmírně šťastného.
brďo. To je tak krásné. Mě to připomíná větu z Fausta. Postuj okamžiku, ano, si, ano. Ty to budeš vidět nebo přesně. Nebo čase prodli, no, se to překládá. Čase prodli, se to krásný. Čase postuj. Frede, mohla bych tě poprosit na závěr, mě by bylo líto, kdybychom se rozloučili a neposlechli si tvůj přednes. Co by si nám vybral? No, tak něco jako koncovku. Uh-huh. Koncovku. Bude to zajímavá koncovka. Koncovka bude to Jaroslav Seifert, ale koncovka v tom, když my děláme Komenského v cizině se Štěpánem a mluvím teda v cizích jazycích a děláme to třeba pro italské publikum, tam teď jezdíme nejčastěji, tak samozřejmě vždycky tam sedí Češi. Také. My o nich nevíme a pro ně je určen přídavek, který když mluvím celou tu hodinu italsky, tak v tom přídavku promluvím česky. A nevěřili byste, jak ty Čechy okamžitě poznám, protože se objeví slzičky v očích. A já na ten závěr říkám tuto prostou básničku. Cestička k domovu zná mě se vine. Hezčí je, krásnější než všecky jiné. Douška a šalvě je kolem ní voní. Nikde se nechodí tak jako po ní. A kdybych ve světě Bůh ví kam zašel, tu cestu k domovu vždycky bych našel. A kdybych ve světě smutně se mýval, na téhle cestičce vždy bych si zpíval. A když to doříkám, tak Štěpán na kytaru vyjede Vltavu smetanou. No a pak se nedivím nejenom těm Čechům, a pak už brečíme i my dva s Štěpánem při této děkovačce. Mám také co dělat. Já ti moc děkuji za to, že jsme si moc děkuji za pozvání. Povídání s tebou bylo krásné. Mohlo by pokračovat klidně dál a to je ten nejlepší konec rozhovoru. Ne, že už není o čem, ale že je dobré přestat, že věci mají svou míru a ta byla právě zachována. Děkuji ti, Gabino. Děkuji za tvé setkání a za tvé přátelství, protože si ho hluboce vážím. Děkuji ti.